Dobrý den. Vítejte v podcastu Linky bezpečí. Zajímá vás, jak úspěšně řešit problémy dětí, jejich dospívání a rodinné vztahy? Pojďme se společně inspirovat letitými zkušenostmi odborníků z Linky bezpečí. Podcastu Linky bezpečí na tenké lince vás zdraví Radka Líbecejtová. Kdo z vás někdy v životě neposlal zamilovanou textovku se sexuálním podtextem, ať zvedne ruku? Nevím jak vy, já tedy ano. A sexting je přesně toto. Jenže v současné době text doprovází často fotka, která se ale v budoucnu může stát předmětem kyberšikany nebo vydírání. Sexting je i dětské téma. Čím je sexting nebezpečný a jak postupovat, když už není zábavou, ale velkým problémem, nám řekne expert na internetovou bezpečnost a koordinátor mnoha úspěšných preventivních programů Martin Kožíšek. Dobrý den a vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání. Marty is Dead je filmová miniserie, na které jste se podíleli jako poradce a jejímž tématem je mimo jiné také sexting. Před pár týdny získala ocenění Emmy, což je velký úspěch a vřele doporučuji ke shlédnutí. Hlavnímu hrdinovi je ve filmu 15 let. Jak častý je sexting jako součást běžné komunikace mezi dětmi, dospívajícími a v jakém věku přibližně začínají tuto komunikaci používat? Tak u dětí je sexting vlastně možná překvapivě první volbou při seznamování. Mm-hmm. Není to o tom, že se domluví a pak si jdou na rande, dají si kytku, bomboniéru, tak jak to možná známe my. U těch dětí to bývá často tak, že už si v počátku vlastně posílají intimní zprávy. Ptají se, co mají na sobě, chce se seznámit, vyměníme fotečky, ukážeme se. A dělají to teda dost často kluci, kteří vlastně první pošlou svoji nahou fotku a čekají, že ta druhá strana pošle taky. Zatímco ty dívky se nejdříve potřebují zamilovat, mít nějakou důvěru, potřebují opravdu té druhé straně věřit a ty fotku jen tak neposílají. Ale ve chvíli, kdy jsou zamilované, tak to dělají vlastně podobně jako kluci. A pokud jde o ten věk, tak dříve to bylo tak, že se lidé, kteří posílali sexting, pohybovali kolo roku 18-20, dneska už si sexting často vyměňují i děti kolo věku 12 let a ten věk neustále klesá. Ale je to v období dospívání, možná tím nějakým způsobem experimentují, ale říkám, potkáváme se i s dětmi, kterým je 12 i méně let. Sexting je pojem, který není tak úplně neznámý a je zřejmé, že sebou ponese nějaká rizika. Jsou si děti vědomé toho, že zasíláním svých intimních fotek vstupují na tenký led, nebo si ta rizika nepřipouštějí? My často jezdíme do škol, kde o tom s dětmi mluvíme a musím říct, že třeba české děti jsou velice chytré v oblasti jako internetové bezpečnosti. Mm-hmm. Vědí, kdo je predátor, vědí, co by měli dělat, ale to, že mají potom třeba nedostatek životních zkušeností, je potom znát. Takže oni vědí, že by neměli nikomu posílat fotku, ale když už ji pošlou, tak já mu přece věřím, je to můj kluk, holka, budeme spolu snad do smrti a pak se rozejdete, to taková Itálie, trošičku ty fotky kolují, takže oni to většinou vytváří hlavně z toho důvodu, že nikomu věří. Případně pokud je nějaký únik, tak je to z toho důvodu, že někdo se dostal někomu do účtu, nebo se to někde objevilo, někdo se pochlubil, takže oni moc dobře vědí, že by to vytvářet neměli. Možná to třeba dělají opatrně, že se vyfotí bez hlavy, ale i takováhle fotografie může být nebezpečná. A dost často také říkají, že to, co jim vyprávíme, může být přitažené za vlasy, že jim by se to nestalo, mě by ten partner přece nepodvedl, mě by se žádný hacker nedostal do účtu, ale potom vlastně se nestačí divit, když se jim to stane, protože podobné fotografie nebo videa tak jsou na internetu velice virální, takže ve chvíli, kdy se dostane taková fotka do online prostoru, tak nad ní okamžitě ztrácíte kontrolu. To je potom hodně hořká zkušenost. Dalo by se říct, že je to hlavně ostuda pro ty děti, protože dost často se to provalí nejprve u jejich kamarádů, vrstevníků, pak se to dostane do nějakého širšího okolí a stávají se i případy, kdy dítě narazí na svou fotku úplně náhodou, protože mu ji někdo poslal z nějakého zahraničního webu. Jste to tak nějak trochu zmínil, ale proč to dělají? Co je k tomu vede, že ty fotografie jsou ochotny sdílet? Tak v době dospívání je to nějaká, určitě experimentují s nějakou sexualitou, určitě je to pro ně něco nového. Také to vidí často u svých vrstevníků, nebo si myslí, že takhle by to asi nejspíš mělo probíhat, že je fajn si prostě vyměňovat nějaké zprávy nebo videa a další věci. Takže dost často, když se ptáme na ten důvod, tak je to, tvořil jsem to pro někoho, že to po mně chtěl, nebo že mu věřím, nebo nestydím se za sebe a podobně. Takže ty důvody jsou víceméně, že to posílají, protože si myslí, že se to nedostane dál. A čím teda musí být to dítě vybavený nebo dospívající, aby byl schopen odolat tomu tlaku, který vytváří ten partner a nezaslate své fotky, nebo i odolat nějakému pocitu ocenění a polichocení, který z toho sextingu může plynout?
dočasně? Tak, tam je to různé. Já znám spoustu případů, kdy třeba ten sexting vůbec mezi dětmi neproběhl, kde opravdu si jenom psali a čekali na sebe, až se potkají fyzicky. Ale zase několik těch případů, kdy kluk naléhal, uvidíme se až třeba příští týden, co kdybys mi poslal takovouhle fotku a ta holka ho má ráda, nechce o něj přijít, tak mu tu fotografii nějakým způsobem pošle. Takže odolat je těžké, protože pokud někoho milujete, tak mu uděláte všechno, co na očích vidíte. A taková zajímavost, ten sexting často vzniká nejenom teda mezi partnery, ale i mezi cizími lidmi. A tady musím říct, že třeba dost často predátoři, tak jak je dneska nazýváme, to dělají tak, že oni s vámi naváží kontakt, tváří se třeba jako vrstevníci, budou vám slibovat rande, schůzku a podobně, mezi tím si teda vyměníte nějaké fotografie. A tam je divné to, že třeba v prvních 20 větách ten člověk tlačí na pilu, že kromě toho, že se pozdravíte, řeknete se ahoj, jak se máš, mám se dobře, co děláš, nudím se, tak potom následuje okamžitě téma sextingu, co máš na sobě, máš webku, pošleme si fotečky, seš nadrženej, nadržená. A v tu chvíli by to mělo být divné, že ten rozhovor se velice stáčí vlastně na podobná témata. A ve chvíli, kdyby to dítě třeba napsalo, hele, nejsem nadržená, fotky nemám, nic ti nepošlu, tak ten predátor odejde, protože ví, že tady nemá šanci. Ale velká část dětí tu fotografii pošle, protože to bude jako experiment. Takže možná to, čím mají být ty děti vybavené, je i třeba nějakou konkrétní větou, kterou znají a na základě některého konkrétního příkladu vědět, jak postupovat v takovéhle situaci. Oni moc dobře ví, že by ty fotky posílat neměli. Ale říkám, pokud to dítě je zamilované, píše si s někým dlouhou dobu, věří mu, tak všechny zábrany jdou stranou a prostě tu fotku pošle, i když ví, že by to určitě dělat nemělo. Čím je sexting nebezpečný pro toho, kdo odesílá tu fotku? Jaká sebou nese všechna rizika? Kromě toho samozřejmě, že je ohrožený toho, že se stane obětí kyberšikany, vydírání a podobně. Tak možná i v souvislosti se zákonem, jakou to tam hraje roli. Pokud se nějaká podobná fotka nebo video dostane do online prostoru, tak na rozdíl od jiných typů fotek, které třeba nejsou tak závažné, tak nad tím okamžitě ztrácíte kontrolu. Zatímco některé jiné fotky můžete stáhnout relativně lehce z internetu, tak u té dětské pornografie to prostě nejde. Existuje na to celá řada různých pokusů, které jsme v minulosti dělali. Já jsem třeba měl v minulosti kolegyni, která mi hrozně chtěla pomáhat s projektem a my jsme jí v rámci jednoho pokusu poprosili, jestli by se nevyfotila ve spodním prádle nebo respektive v plavkách. Ona byla už dospělá, ale vypadala opravdu velice mladě a dali jsme jí za úkol, že má oslovit 3 muže na internetu nebo respektive oni oslovili jí a všichni ty 3 muži po ní chtěli nějakou podobnou fotografii hned v prvních zprávách. A ona jim tu fotku poslala, ale prosila je, je to jenom pro tebe, nikomu to nedávej. Všichni slíbili, jasně, podívám se na to, smažu to, nikde to nebude. My jsme tu fotku měli digitálně označenou, tak jsme viděli, jestli ty pánové splní ten svůj slib a zjistili jsme, že ještě ten den to bylo na 3 cizích počítačích, na konci týdne na 7 a na konci měsíce zhruba 30 po celém světě. To byla dospělá žena, oblečená, nebylo tam vlastně nic závadného. Ve chvíli, kdyby podobnou fotografii vytvořil dítě, tak během několika málo vteřin už to je na desítkách počítačů. Existuje celá řada různých případů ze zahraničí, nejenom u dětí, ale i dospělých. Dost často třeba dětem vyprávíme příběh Jennifer Lawrence, což je známá americká herečka, která vyfotila nahé fotky, nahrala je do cloudu a k těm fotografiím se potom vlastně dostali útočníci, kteří vlastně nabourali ten cloud. A když ta herečka vydělává 20 milionů dolarů ročně, a najala si celou řadu různých hackerů a společností, aby ty fotografie z internetu odstranili, tak se jí to vůbec nepodařilo. Pořád tu fotografii může mít někdo staženou, nemusí být vůbec v online prostoru. Dokonce několik dětí mi potvrdilo, že ty fotky má stažené, že se jim tak hrozně líbí, že to mají v telefonu, takže nikdy se těch fotek nezbavíte. Dokonce, a dost často to uvádím na tom šíření, existuje jeden případ chlapce, a ta fotografie je stará 20 let, kdy on pro nějakou dívku vytvořil sérii fotografií a ty fotky jsou tak úspěšné, že když se dneska udělá domovní prohlídka kdekoliv na světě u lidí, kteří mají rádi děti, tak z největší pravděpodobností tu fotku u nich naleznou, tak moc je rozšířená. Takže děti ve věku do 18 let určitě podobné fotografie by vytvářet neměly. Jednak je to šíření a sdílení dětské pornografie, je to trestné a jsou tam vlastně takové ty dvě odlišné hranice. Od 15 můžete mít sex, ale fotit se u toho můžete až od 18, jinak je to vlastně dětská pornografie. Děkuji za upřesnění. S tím souvisí kyber grooming. Můžete popsat nebo představit tento fenomén?
Kybergrooming je rozhodně nebezpečná metoda lákání někoho pod nějakou falešnou identitou na schůzky, kde ten člověk může být nějakým způsobem zneužit nebo využit, nemusí jít jenom o sexuální zneužití, může to být třeba ve jménu terorismu, nebo z toho člověka vylákat třeba intimní fotografie a potom ho vlákat na tu schůzku, kde ho tím bude vydírat. Těch případů kybergroomingu není tolik, nicméně ten potom, pokud ta oběť vlastně prožije takové trauma, protože musí dělat věci, které by normálně v životě nedělala. A asi největší případ kybergroomingu, který se tady řešil za poslední roky, byl případ skautských vedoucí Piškota s Meluzínem, kteří zneužili 39 dětí právě proto, že se vydávali na internetu za nezletilé dívky a navázali kontakt s chlapci ze svého oddílu a ty potom zneužili. Těch případů nebo těch poškozených bylo 39 a ani jedno z těch dětí to neřeklo, protože se tak bálo toho, že co na to řeknou rodiče, co na to řeknou kamarádi. Vlastně se to provalilo úplně náhodou, kdy jedna ta oběť, které v té době bylo 10 let, jela s rodiči nahoře, nechala telefon někde na lavičce a kamarádka se do něj podívala, zjistila, že mu tam chodí výhružné zprávy. To byl doteď největší případ kybergroomingu vůbec v České republice, ale nedávno byl vlastně případ, kdy jeden pán z Děčína, pan Pulpán, zneužil podobným způsobem 150 dívek. A opět to narostlo do obludných rozměrů, protože asi to ty děti nechali pro sebe. A můžete tedy popsat, jak postupovat, když se ta zaslaná fotka stane nástrojem takovéhohle vydírání? Tak určitě nepřistupovat na ten nátlak. Ono to možná bude znít trošku zvláštně, protože ve chvíli, kdy mi někdo vydírá, dává mi nějaký časový limit, když mi nepošleš do 3 minut, tak já to zveřejním. Tak moje zkušenost je taková, pokud jde opravdu o vyhrožování dětskou pornografií, že někdo pošle rodičům, tak co by se stalo, kdyby někdo poslal moje nahé fotky rodičům? Možná by mi utrhli hlavu na začátku, možná by trošku nadávali, ale přece jenom jsme jejich děti, takže by nás se snažili ochránit. Jo, šli by na policii. Stejně tak, pokud by ten útočník tvrdil, že tu fotku zveřejní na internetu, tak by byl šiřitelem a držitelem dětské pornografie, okamžitě spousta paragrafů. Takže ty výhrušky jsou, neříkám, že úplně plané, může se stát, že někdo to prostě zveřejní, ale v drtivé většině. A měli bychom mít v ruce nějaký důkaz, že se to skutečně stalo, screenshot, záznam komunikace, rozhodně na ty výhrušné zprávy nereagovat, dělat, že prostě ticho po pěšině, protože on nám sice bude vyhrožovat, teď okamžitě to někam dávám, ale tu výhrušku prostě nesplní. Někomu se svěřit. Ať už rodičům, což teda bývá dost obtížné, kamarádům, lince bezpečí, prostě nějaké anonymní poradně, kde mě dokáží vlastně přivést na to správné řešení. A musím říct, že poslední dobou ty děti opravdu tu pomoc využívají. Ale je opravdu důležité si to nenechat pro sebe a mít v ruce nějaký důkaz, že se to skutečně stalo. Jste to sám zmínil, že dětem často brání právě stud obrátit se na rodiče, že to není snadné. Jak by měli tedy rodiče k tomuto tématu přistupovat v rámci prevence a potom třeba i řešení toho problému, pokud se vyskytne? Je to velice těžké, protože ty děti to opravdu zkouší už docela útlém věku a ono těch materiálů, které jsou věnovány nějakým předškolním dětem, není zase úplně moc. Určitě bych zmínil projekt Online Zoo, což je vlastně taková jako omalovánka, audiokniha pro malé, kde na příbězích zvířat se ukazuje, co ty děti mají dělat v tom kyberprostoru správně a naopak, co by dělat neměli. Určitě skvělý je projekt Ovce.sk, kde vlastně jsou ovce, že by si neměli nikdy sundavat kožíšek a vlastně to na takhle vlastně malých dětech ukázáno. U těch dospívajících tam bych zvolil nějakou formu, ať už teda nějakého seriálu, filmu, dokumentu, ať už to byl ten seriál Marty is Dead, který je vhodný pro děti 13+, film Nahory a další těch materiálů, tady opravdu vzniká celá řada. K většině těch dokumentů, filmů jsou různé metodiky, jak s tím pracovat pro rodiče. Takže děti by s rodiči měli určitě se třeba podívat na nějaký seriál, bavit se o tom. A případně ten rodič by se těch dětí měl určitě ptát, jako co na internetu, co novýho, nejenom teda to, co ve škole, ale snažit se pochopit i ten jeho digitální svět. A v případě, že to dítě přijde za tím rodičem a řekne, mami, tati, natočil jsem nějaký video nebo poslal jsem nějakou fotku a se mě nepochválíte, tak ta rodičovská reakce? No, utrhnou hlavu. Teda ne, to si dělám legraci, trošku to zlehču, určitě budou chvilku nadávat, ty děti na to musí být připravené. Někdo, ten rodič většinou teda zvolí tu cestu, teda, že se pokusí zjistit, co se teda stalo a pokud jde o vydírání nějakou intimní fotografii, dětskou pornografii, tak se to bude snažit vyřešit, teda, že půjde na policii a budou se snažit to člověka vypátrat. Vyhnout se tomu riziku spojeného se sextingem, znamená to tedy neposílat své fotky nikomu
a cokoliv přijde z druhé strany mazat, takzvaná nulová tolerance? Jakákoliv fotka, která vlastně bude zobrazovat cokoliv citlivého, nám může ublížit. Může to být fotka ve spodním prádle, může to být fotka bez hlavy, pořád můžeme mít mateřské znamínko, tetování, za náma může být obývák, který někdo pozná. Takže nejde úplně říct, že existuje bezpečná fotografie. Stejně tak nemůžeme s jistotou říct, že ten člověk, kterému to posíláme, si to nechá jenom pro sebe. Můžeme se rozejít, náš vztah se stane velkou Itálií, nebo naopak se někdo dostane někomu do účtu, ty fotky stáhne, zveřejní. Takže určitě za mě podobné materiály nevytvářet, hlavně u dětí. U těch dospělých je to kapitola jiná, protože pokud jste v nějakém vztahu, může to být zpestřením nějakého vašeho života, budete si psát hezké zprávy, už se na tebe těším večer a podobně, dáme si večeři, podíváme se na film, dáme si víno a podobně. Takže tam to chápu, ale u těch dětí je to opravdu riziková aktivita a je dobré podobné materiály vůbec nevytvářet a v případě, že dostanu, tak okamžitě mazat, zablokovat, naoplácet. V některém rozhovoru jsem zachytila pravidlo babička. Vy určitě znáte, usmíváte se, můžete k němu něco říct? Tak těch názvů pro tuhle metodu je několik. Existuje i metoda zastávka. Nikdy nedávejte na internet nic, co byste zveřejnili na zastávce, aby to viděli všichni. A to samé je s tou babičkou, že by nechtěla, aby viděla vlastně, jak vypadáte třeba nazí. Takže těch metod je celá řada a platí vlastně všechny. Bezva. Pane Kožíšku, děkuji za fajn rozhovor a v některém dalším díle se budu těšit na viděnou. Díky za pozvání. Ráda bych zmínila, že tento projekt vznikl díky podpoře Evropské komise prostřednictvím nástroje pro propojení Evropy a připomínám také možnost kontaktovat naše linky, rodičovskou linku a linku bezpečí, které jsou anonymní a kromě volání fungují i na chatu nebo e-mailu. Každý den linka bezpečí odbaví až 400 hovorů, ale dalších 500 kapacitně nepřijme. Zapojte se také mezi naše dárce a buďte oporou potřebným. Linkabezpečí.cz. Děkujeme vám.